školní scéna, bylo to skromně učení. Tam se nesmělo ani jít na záchod, protože když se spláchlo, tak to bylo slyšet na jevišti. Hostem květnové kavárny u nulté hodiny ředitele Příbramského divadla Petra Bednáře byla herečka a dabérka Libuše Švormová. Jejím nezaměnitelným hlasem k divákům promlouvala například půvabná Angelika v pětidílné sérii romanticko-dobrodružných filmů či moudrá teta Kassandra v původním seriálu O včelce máje. Nicméně pamatovat si diváci mohou například i z filmů Vyšší princip, Kohout plaší smrt, Kinoautomat člověk a jeho dům, Jak se krade milion, Léto s kovbojem a nebo jako Zlou vílu Melány z pohádky Jak se budí princezny a mnoha dalších. Tady potkávám a já říkám, a já jsem zase ráda, že mě někdo taky v souvislosti jiné zná než s Angelikou. A on povídá, to zase neznám já. Paní Libuše Švormová je stále aktivní i na divadle. Účinkuje například v divadle Na jezerce ve hře Afterlife v režii Jana Hřebejka, kde je jejím hereckým kolegou Milan Steindler, či v komediální aktovce Víš přece, že neslyším, že teče voda, kde je jejím hereckým partnerem Petr Nárožný. O mnoha těchto rolích povídala právě i v Příbramském divadelním klubu, kde se jí také v druhé části besedy diváci mohli zeptat na to, co je zajímá. Jste velmi milá dáma. Jak se vám hrála ta záporná a zlá role v Šípkové růžence? Děkuji za odpověď. Ale dáma. Já od té doby vlastně už nic jiného nehraju, než samé symetry. Ta role byla... Režisér Bolíček nechtěl, aby to byla nějaká stará čarodějnice, on jenom chtěl, aby byla prostě žárlivá na tu svou krásnou sestru, což hrála Milena Dvorská tehdy. A aby nebyla jako odpudivá, ale aby byla jenom prostě taková žárlivá, zlá. Po besedě nám paní Švormová poskytla i krátký rozhovor. Paní Švormová, vás k Příbrami váže dokonce několik děl ve vaší kariéře. Vyšší princip z roku 60, to je událost, která se odehrála za války tady v Příbrami, to jste točila s panem Krejčíkem. Ano, no, to byla malá role, my jsme tam točili roli, teda takovou scénku, kdy ona se doví, že ten syn její zemřel a tam mladí lidé něco dělají na dvorku a vidí tu její hrůzu, to hrála skvěle paní Vášova. A tak to bylo zrovna to samé s filmem Jak se krade milion. Ano, tak to si vzpomínám, že tam jsme dělali scénku, kde já střílím jako z nějaký u pouťový budky a to mě dali po první do ruky zbraň, takže jsem to jakž takž ovládla. A to bylo, ano, to bylo v Příbrami. V 90. letech se tady točila Pojišťovnu štěstí, ten seriál, který byl poměrně oblíbený, to nebylo přímo v Příbrami, ale na Hluboši, že na tom zámku se to točilo s panem Manzlíkem, jestli si vzpomínáte. Tak to jsou takové věci, které... Ano, ano, které mě trochu s tou Příbramí vážou. No. No, já jinak jsem tady byla v divadle, když tady režíroval pan Postránecký tehdy ještě něco a tak jsme se byli podívat na tu jeho režii a proto jsem poznala i zdejší divadlo prvně a dneska ten Roztomilej klub, který je zase tak příjemný pro herce, že je to takový na blízko lidi a je to taková jako Viola trošku pražská. Pro tu mou generaci čtyřicátníků, vy jste, řekněme, známá hlavně z té role Melánie, z té zlé víly, z pohádky Jak se budí princezny. Ano. Můžete na ní trošku zazpomínat, na tu pohádku? A ta Melánie, to bylo hezký, protože ona neměla být jako stará čarodějnice zlá, ona měla být jenom strašně žárlivá na tu krásnou svoji sestru, která jako je výš společensky, že on nad ní. Takže to bylo zajímavé i od toho Vorlička jako udělaný jako jinak, než jak je to opravdu v Šipkový růžence, že jo. To je trošku, ten příběh je jinak koncipovaný. A pak samozřejmě nemůžu nezmínit vaší roli v dabingu. Samozřejmě to je Angelika, že jo, to je těch pět filmů, které se stále vrací. Ano. No, o tom jsme tady mluvili, že to je film pro mě takovej, já jsem měla strašně ráda Osejna, který hrál Pejraka jako herce a vůbec jsem odstila. A Mercierovou zase pro její neskutečnou krásu, to se nevidělo tak hned. A to já vždycky dneska říkám, to bylo ještě v době, kdy byly v módě krásné herečky. Sofia Loren, Gina Lollobrigida, Michelle Mercierová. Už dneska není, dneska je tendence, aby všechny herečky vypadaly tak jako obyčejné ženy. Což je jiná zase tendence, ale tehdy
to šlo o to, aby ta herečka byla především krásná. No a když u toho dabingu ještě malinko zůstaneme, tak vy jste dabovala i tu Kassandru ve Včelce Máje. No jo, když byla Včelka Mája, tak jsme dělali, no, to bylo hezký, to byla, myslím, že tehdy ještě dělala Aťka Janoušková. Ono se to pak dělalo i na desku, ale to už to dabovala Naďa Konvalinková. To jsou takový ty různý změny potom v hereckém obsazení. Ale tu první Kassandru, no, to bylo hezký, to já se mně se Včelka Mája líbila. To jsem se ještě dívala na pohádky. A písničku tam zpíval Karel Gott, kterým no, se si pak zahrála v muzikálu Hvězda stoupá vzhůru. Hvězda stoupá jsme hráli jako jeho tři sudičky, no, v zelených rouchách a jakože mu teda předpovídáme ten život. Ten film, díky tomu, že Karel Gott byl skvělý zpěvák, ale přece jenom herecky nebyl tak jako docela, on neuměl třeba vedle Pepika Somra. To vypadalo jako trošku, že jeden umí hrát lepší, no, co se dá dělat. Ovšem Gott zase zpíval, takže to dodnes já si myslím, že už asi ho dlouho nikdo nedohoní. Vy samozřejmě můžete srovnávat za tu svoji dlouhou kariéru. A vy jste se, tuším, před 10 lety objevila ve studentském filmu Filmové školy v Písku Vesnice roku, kde hrajete s Ondrou Vetchým, který by tady měl být hostem. Ano. Tak jak se díváte na ty mladé filmaře? Je budoucnost kinematografie? No, já si z mladých tvůrců vzpomínám jenom na to, že jsem asi pětkrát nebo dokonce víckrát točila s Famákama. A potom, když oni se stali režiséry, tak už mě nikdy neobsadili. Ale to říkám jenom jako žert, to, když se jim to nehodilo, tak se mě neodvděčili tímhle způsobem. Ale myslím si, že snad je mezi nima asi dost talentů, což já nedokážu odhadnout, protože filmové režii já natolik nerozumím. To je pro mě docela odlehlé takové. Sedíme tady v Příbramském divadelním klubu, tak abychom ten rozhovor uzavřeli trošku příbramsky. Tak vy jste zmínila, že teďkon budete, nebo že teďkon pracujete s Petrem Nárožným, což je člověk, který vlastně z Příbramy tak trochu pochází, protože jeho rodiče se tady seznámili, žili tady a on tady asi první dva roky života pobýval. Tak na to, já vůbec nevím. Tak jak se vám s panem Nárožným pracuje? No výborně. My spolu děláme takovou aktovku ve hře Víš přece, že neslyším, když teče voda. To se hraje už 20 let. A nakonec já říkám, proč ne? Lidi, kteří se narodili před 20 lety, tak teď je jim 20 a jdou do divadla. A ten Petr to hraje teda celou tu dobu a já hrajeme takový dva manžele, kteří už si nepamatujou skoro nic. A nikdo byl jejich první muž, druhý muž, on, která byla jeho první žena. A lidi to nesmírně baví a vždycky nám říkají, to je jak u nás doma. Že takový ty prostě v té paměti, výpadky v té paměti, ale my je nesmíme mít, my je jenom hrajem. Běda, kdyby jsme tam výpadek v paměti měli. To už bychom se z toho nedostali. Já vám děkuju za rozhovor a přeju vám mnoho úspěchu. Vám taky. Tím, že přijala pozvání do kavárny u 0. hodiny, udělala radost i svému hositeli Petru Bednářovi. Bych si s dovolením zavřel oči a řekla byste mi do mikrofonu, že přicházím. Ne, to já jsem jednou takhle říkala, když točili film Slunce, seno a jahody, tak tam potřebovali pro Růžičkovou scénu z Angeliky. A oni mi nechtěli tu scénu půjčit. Prostě mi nechtěli dát. Tak mě volala troška a říkala, byla byste tak moc hodná a namluvila mi to tam znova. A já jsem říkala, no dobře, ale to jsem mluvila tehdy, když mě bylo 25 a dneska je mi 55. A já mu říkala, no ale zkuste to. Tak jsem to zkusila a ta věta, jak ona mu říká, Joffre, chci, abys to byl poprvé ty, někdo krásný, milý. Tak to jsem říkala, když mi bylo vydat. Já jsem si to užil. Pane řediteli, jak jste si užil tu větu Angeliky, Joffre přichází? Já jsem si splnil po desítkách let svůj sen, že já jsem samozřejmě na Angelice vyrůstal a byl to jeden z mých oblíbených filmů, na které jsme nesměli a chodili jsme na všechny díly několikrát. Kavárna u 0. hodiny bude samozřejmě pokračovat teďkon. Kdo bude dalším hostem? Už to dopředu víte? Tak zatím máme předběžně potvrzeného pana Ondru Vetchého. Moc se těším a samozřejmě, že se taky trošku bojím, respekt a tak, ale snad to vyjde. Z Příbramského divadelního klubu Radek Ctibor.